Jako první zařízení v Karlovarském kraji se Karlovarská krajská nemocnice zapojí do projektu EPC. Vyplývá tak z uzavřené smlouvy s firmou EVČ, dceřinou společností ČES, s jejímž obsahem seznámili zástupci všech zúčastněných stran média. Investice vyšplhají na 65 milionů korun. Společnost ČES ESCO postaví v areálu nemocnice teplovodní kotelnu. Ta bude doplněna o moderní kogenerační jednotku o výkonu 400 kW, jež bude vyrábět jak elektřinu, tak teplo. Energy Performance Contracting nebo český kontrakt s garantovanou úsporou znamená, že třeba v případě velké karlovarské nemocnice ta nemocnice nemusí investovat kapitálové prostředky na počátku, ale veškeré ty potřebné investice, a jsou to mnohdy miliony nebo desítky milionů, se poté financují z té úspory, ke které dochází právě pozitivním následkem tohohle z toho programu. Jednoznačně to musíme garantovat, a kdyby k tomu nedošlo, tak to břímě neseme my, nikoliv klient v tomto případě nemocnice. To znamená, že právě pro objekty ve vlastnictví už státu nebo regionu nebo měst je to výhodný program na to, že nemusí investovat a přesto má tu úsporu a tu potom garantuje právě ten poskytovatel. Karlovarská nemocnice se potýká dlouhodobě s finančními problémy. Jednou z hlavních cest, kterou jsme se pustili, jsou samozřejmě také úspory, ať už jde o úspory v nákupech, tak samozřejmě jsou důležité i úspory v energiích. Nicméně nemocnice nemá peníze na to, aby zainvestovala tak masivní opatření na úsporu energií, jaké tam jsou v tuto chvíli realizovány nebo budou. A proto se pustila projektem EPC. Těch 85 milionů korun během 10 let se bohatě nemocnici vyplatí. Navíc, až ten projekt skončí, tak vlastně všechna opatření, která tam ten soukromý investor udělá nemocnici, také zůstanou. Nemocnice během zavádění systému získá detailní přehled o energetickém fungování celého areálu a možnost jej optimálně navstavovat. ČES nabídl ve spolupráci s jejich bankou i nějaký financování, to znamená, že my do toho opravdu nemusíme dát na začátku ani korunu. Za druhé, je to náš cíl opravdu zabezpečit a zmodernizovat právě ten provozní provoz, to je ten, který ani pacienti, ani občani nevidí a tak bychom rádi, aby to tak zůstalo. Energetická modernizace a instalace nových řešení proběhnou během letošního a příštího roku. Snahou bude co nejméně narušit běžný chod nemocnice. Investor garantuje, že klienti nemocnice nebudou těmito pracemi nijak negativně dotčeni. Součástí letošního dne horníků v Sokolově byl i den s armádou České republiky. Od 13 hodin se na Bohemii prezentovala vojenská bojová technika, ale také ruční zbraně vojáků 4. brigády rychlého nasazení z Žadce a letouny základny taktického letectva v Čáslavi. Nad místem zakroužil také vrtulník záchranné a výsadkové služby. Na novém náměstí před hlavním pódiem pak proběhlo oceňování válečných veteránů. V úvodu moderátor vyzval přítomné k uctění minutou ticha 3 v srpnu padlé české vojáky ze základny v Bagrámu v Afghánistánu. Za zvuků trubky pak prolétla nad náměstím armádní stíhačka. Poté došlo k ocenění válečných veteránů. Poradkyně náčelníka generálního štábu armády České republiky a brigádní generálka Lenka Šmerdová, hejtmanka Karlovarského kraje paní Jana Mračková-Vildumecová a starosta Sokolova pan Jan Picka oceňují následující válečné veterány. Tím prvním je předseda Sdružení válečných veteránů Karlovy Vary pan plukovník Vojtěch Seidl. Dalším oceněným válečným veteránem je praporčík Leon Stark. Dále nadporučík Petr First. Dále desátník Eduard Brda. Mimochodem druhoválečný veterán, který se narodil jako potomek českých vystěhovalců do Jugoslávie v obci Rankoviče v poblíž Daruvaru, kde je velká česká menšina, od podzimu 1944 vstoupil do osvobozenecké armády Tita. Byl ve 14. úderné divizi brigáda Slávka Šlandra na území severně od Mariboru dnešního Slovinska. Dalším oceněným válečným veteránem je podplukovník Miroslav Cimrt. Nadpraporčík Imrich Skládaný.
posledním oceněným válečným veteránem je plukovník Luboš Svoboda. Následně ještě předala před nastoupenou čestnou jednotkou hejtmanka kraje bojovou zástavu zástupci generálního štábu armády České republiky. Ta poputuje k aktivním zálohám. Na závěr slavnostního ceremoniálu zazněla státní hymna České republiky. Další z počinů nadačního fondu historických heb se představil veřejnosti v minulém týdnu. Na nekompletní boží muka na Švédském vrchu přitom upozornil občan města. V lednu tohoto roku nás oslovil, dá se říct, místní badatel, historik pan Beran, který nám zaslal skicu z roku 1928 sloupu, který stál na cestě směr bavorský Maria Weyer, který byl oblíbeným poutním místem pro Chebany. A když se dozvěděl, že chceme tento prostor revitalizovat, tak nabídl právě i informace o tom, že vlastně historické kořeny tady v tomto je možno najít, a dal nám takovou možnost si pouvažovat, jestli by nadační fond historických heb tento projekt nedokázal zrealizovat. Samozřejmě to byla pro nadační fond historických heb velká výzva. Okamžitě jsme oslovili kameníka, se kterým jsme měli velmi dobré zkušenosti, a dá se říct, že podle této skici on nám připravil nějaké nákresy a realizace potom proběhla v letních měsících tohoto roku. Cena je 73 tisíc korun. Boží muka z roku 1730 postavených ke cti navštívení Panny Marie nesou nápis v německém a českém jazyce. Městský nadační fond historických heb vznikl na podporu ochrany a obnovy kulturních a historických památek v Chebu a na Chebsku. Byl iniciován finančním darem, který město Cheb obdrželo od Antona Harta, zachránce poutního místa Maria Loreto a čestného občana města Chebu. Alles was jetzt passiert ist im Sinne meines Vaters, der sich nie als nur Egerländer fühlte, sondern immer als Europäer. Toto vše děláme na památku a na počest mého otce, který se necítil pouze jako Cheban, ale jako Evropan a snažil se rozvíjet přátelství mezi národy. Já se jako členka spolku starám o poutní místo Maria Loreto a od roku 2004 spolu s paní Brabačovou a panem Pospíšilem jsem členkou nadačního fondu historických heb a věřím v další skvělou spolupráci do budoucna. Partnerschaftliche Zusammenarbeit und ich hoffe, dass wir dem nadačním fondu und auch unserem Loreto eine gute Zukunft in diesem Sinne geben. Celkově se jedná již o 10. projekt fondu. K nejviditelnějším dosavadním počinům patří například obnova věžních helmic na kostele svatého Mikuláše, vyhlídkového pavilonu na Zlatém vrchu nebo hřbitova zaniklé obce Krásná Lípa. Město Karlovy Vary zachraňuje městskou zeleň před suchem. Speciální vaky na 60 litrů vody jsou umísťovány kolem kmenů stromů a denně doplňovány. Díky extrémním suchům město Karlovy Vary ve spolupráci se správou lázeňských parků nakoupilo 260 zavlažovacích vaků, které jsou umístěny kolem stromů, a nakoupilo se jich 260 za cenu 300 tisíc korun. Inspirovali jsme se v jiných městech a hlavně ve Švédsku, kde jsme tyhle ty zavlažovací vaky viděli. Ty jsme rozmístili hlavně v lázeňské části města, hlavně u stromů a alejí, které jsou v zadlážděném prostoru, protože tam to vysychání je nejvyšší. Ty lázeňské části to máme hlavně na Staré Louce, na Masaryčce, dále jsme to dali do Staré Role na náměstíčko ke škole, pak Sokolovskou ulici. Tam bohužel se nám stává, že už 6 vaků máme poškozený od vandalů. V současné době je plníme vlastně každý den furt dokola, aby jsme vlastně ten vláhový deficit snížili. Do budoucna počítáme, že by to mělo stačit jednou týdně. Zcela nový zážitek z promítání filmů v kině si mohou od minulého týdne dopřát obyvatelé Kinčperku nad Ohří a okolí. Otevřením zásadně rekonstruovaných prostor a modernizací techniky se završila dlouholetá snaha městského kulturního střediska. Po 10 letech se to povedlo. No, začali jsme koncem dubna, jsme zavřeli kino a tím pádem jsme všechno jsme to prakticky zbourali. To, co tady vidíte, kromě toho ostění, je skoro všechno nový. Původní kapacita tohoto sálu byla 365 míst a za blahý paměti ještě po roce 90 se to pravidelně vyprodávalo. Pak jsme to snížili na nějakých 280 sedaček, to už bylo trošku horší s vyprodáváním, no ale nakonec konečný stav vlastně po této rekonstrukce 122 sedaček a já si myslím, že na to kino to bohatě stačí.
Dá se na tom vydržet třeba i 3hodinový film a navíc jsme vybrali ještě takový materiál, tvrdší materiál, aby to tady opravdu nějakých, dejme tomu, já nevím, 15-20, možná i díl vydrželo, bez toho, aniž by se to prosedilo. Sedačky jsou pevné, nesklápí se. V zadní řadě jsou také dvojsedačky. Filmový zážitek umocní modernizovaný projekční systém D-Cinema s 2K rozlišením. Pro naše potřeby a pro velikost města já si myslím, že tohle to stačí. Máme tady osmikanálový zvuk, tedy 7 plus subwoofer, premiéry v okamžiku vydání do, dejme tomu, do 48 hodin jsme schopni přehrát. Po uvítání pozvaných hostů spustil starosta města Tomáš Svoboda první projekci filmu. Celková cena byla téměř 4 miliony. Z toho 2 miliony padlo na samotnou digitalizaci a 2 miliony padlo vlastně na rekonstrukci toho kinosálu, co znamená vymalování, nový sedačky, nový koberce, nový protipožární dveře bezpečnostní. Ta digitalizace ta se naopak zase skládala ze samotné technologie, kterou dodala firma a zbytku, který jsme vlastně prováděli my vlastníma rukama za naše vlastní peníze. My jsme požádali o dotaci z fondu kinematografie. Nakonec jsme získali 500 tisíc na pořízení té digitální technologie, 1 400 000 nám dalo město a náš podíl byl zhruba 130 tisíc, který jsme byli podle smlouvy s fondem dodat z vlastních zdrojů. Co se týče rekonstrukce sálu, tak tam o dotaci jsme sice požádali, ale to nám nebylo vyhověno, takže tam vlastně celou částku financovalo město plus něco, samozřejmě taky nějaký drobný my. Jo, my zase takový fondy nemáme, ale něco jsme z toho si taky zaplatili z vlastních zdrojů. Městské kulturní středisko má také nové webové stránky, které umožňují online rezervaci a nákup vstupenek s výběrem místa. Po likvidaci starých budov bývalých kasáren na sídlišti Vítězná v Sokolově se zde začaly prodávat stavební parcely. O prvních 5 v lokalitě zvané Kštajnik 2 se již utkali zájemci o individuální výstavbu k bydlení. Minimální cena byla podle znaleckého posudku 1099 korun bez DPH. Pak se postupovalo samozřejmě tak, že se hlásili zájemci na jednotlivé parcely a nabízeli cenu, za kterou jsou oni ochotni tento pozemek koupit. Museli jsme postupovat dvoukolově, protože v tom prvním kole z těch 5 parcel byl zájem o 4. Samozřejmě vše musí projít ještě zastupitelstvem města, které bude teď září, a o jednu parcelu ten zájem nebyl, to znamená, že jsme šli do druhého kola a podařilo se prodat i tuto parcelu. My v současné době připravujeme v tomto území další 2, ale tam je potřeba ještě dopracovat nějaké sítě a postupně by tam několik parcel ještě mělo v této oblasti přibýt. Další oblasti k výstavbě jsou v ulici Čapkova a za bývalým dopravním hřištěm. Velká lokalita je pak na Hruškové, kde by mohlo vzniknout až několik desítek parcel. Nového majitele má také částečně vybydlená čtvrt nad kinem Alfa. Aně Max! Světový pohár v triatlonu se letos již podruhé konal v Karlových Varech. Světová triatlonová špička z celého světa se vrhla do vody koupaliště Rolava. Tam závodníci zdolávali 2 750-metrové okruhy, které dělily skoky z rolavského mola. 40-kilometrová trať cyklistické části závodu vedla obchodním centrem města. Odpolední závod mužů se jel již na suché silnici. Horší to měly ženy, které startovaly dopoledne na mokru. Na kluské silnici došlo k hromadnému pádu, kde se zranila německá favoritka Lindemanová a druhá česká reprezentantka Petra Kuříková skončila s poraněným loktem v nemocnici. 10-kilometrová běžická část závodu vedla lázeňským centrem města s cílem na divadelním náměstí. Karlovarský závod vyhrál ruský závodník Poljanský před Irčanem Vajtem a Italem Fabiánem. Česká vítězka Frintová ziskem zlaté medaile oslavila své 35. narozeniny. Ve světovém poháru Frintová vyhrála již po třetí. Před 8 lety vyhrála závod v Austrálii a v loňském roce ve Španělsku.